Tak, následuje zpráva o kultuře, kterou zpracovalo Městské kulturní středisko. Vítám mezi námi ředitele, pana magistra Jana Brníčka. Honzo, pojď za námi, prosím, a poprosím tě opět o stručné uvedení tvojí zprávy. Vážený pane starosto, vážené dámy, vážení pánové, dovolte mi, abych zde velmi ve stručnosti okomentoval zprávu o kultuře za fungování Městského kulturního střediska v roce 2015. Oč byla ta zpráva, kterou jsem dodal, hutnější co do počtu stran, tak o to stručnější bude moje prezentace nyní. Rok 2015 byl pro Městské kulturní středisko rokem velkých změn. Městské kulturní středisko k dnešnímu dni čítá 8 středisek, rozšířilo se v roce 2015 o turistické informační centrum a knihovnu města Tišnova. Takže nastaly velké změny co v koncepci, tedy v rozšíření aktivit, které dnes Městské kulturní středisko nabízí. Ke změnám došlo i v personálním obsazení Městského kulturního střediska, a to zejména na klíčových pozicích, ať už na pozici ředitele Městského kulturního střediska, na pozici galeristky, na pozici vedoucí muzea města Tišnova, ale i na dalších menších postech. Čili já jsem nastoupil k 2. květnu roku 2015 a před námi ležel velký úkol konsolidace, tedy personálu. Během roku se nám to povedlo, troufám si říci, a tím hlavním akcentem byl z mé strany důraz na dobrou firemní kulturu. K velkým změnám došlo i v dramaturgii, protože se usilujeme o navýšení kvantity i kvality akcí kulturních, čili v rámci té naší kulturní produkce. A zároveň usilujeme o žánrovou rozmanitost, abychom nabídli tišnovskému publiku celou šíři možných aktivit kulturních. Snažíme se podporovat kulturní komunitní život v Tišnově a spolupracujeme s různými dalšími tišnovskými spolky anebo i jednotlivci. Jmenoval bych Tišnovskou základní uměleckou školu, Studánku, Inspiro, Continuum Vitae, Tišnov žije, Sokol a další. Zároveň jsme navázali spolupráci s okolními obcemi a městy. Jmenoval bych například Kuřim, Předklášteří, Boskovice, Veselí na Moravě a Velké Meziříčí, kdy s těmi městy se snažíme koordinovat i různé větší kulturní akce, jednáme o cenách a vymýšlíme různé společné akce. Zároveň tedy v roce 2015 jsme usilovali o jednotnou propagaci středisek Městského kulturního střediska a využíváme výlepové plochy billboard, který nám byl v roce 2015 svěřen. Je to billboard u koupaliště, dále tišnovské noviny, tišnovskou televizi, například i komerční rádia, sociální sítě a obecně networking. Z hlediska hospodaření na konci roku jsme vykázali kladný hospodářský výsledek ve výši 260 000, který se převedl do fondu rezerv a tím se dostáváme k výhledu tohoto roku a vůbec do budoucna. Co se týče té koncepce Městského kulturního střediska, tak chceme rozvíjet stávající tendenci, která má jednoznačné priority, a to je vysoká kultura, kulturní produkce, dále je to dobrá firemní kultura a podpora komunitního kulturního života v Tišnově. Co se týče investičních priorit, tak zmíním jednu nutnost, a to je nákup dodávky, protože na to, jak je Městské kulturní středisko dneska velkou institucí, tak vlastně nemá základní logistický prvek, a to je zrovna dodávka. Takže zároveň je to tedy postupná obnova technického vybavení, které využíváme.
Z těch standardních akcí bychom rádi zrekonstruovali velký sál a foyer Měx, zejména co do nábytku, PA systému a osvětlení a ozvučení. Dále teďka jednáme o přestěhování turistického informačního centra do prostor pod hotel Květnice, kde by mělo vzniknout vlastně moderní informační centrum s veřejnými toaletami. Dále jednáme o revitalizaci letního kina, kde hledáme nějaký plauzibilní projekt, který by vlastně tvořil obsahovou náplň toho areálu. Já osobně se přimlouvám za multifunkční volnočasové centrum. Nyní řešíme i takové palčivé otázky, jako je třeba koncepce galerie, Jamborův dům nebo unifikace grafiky, protože dneska z dnešního úhlu pohledu, když se podíváte na stránky Městského kulturního střediska, ten grafický design těch jednotlivých středisek je takový lehce kostrbatý, ale je to tím, že prostě postupně, jak se ty jednotlivé instituce nabalovaly do té velkoměstské říše, tak není tam nějaká jednotná tvář. Takže možná bych ještě zmínil, že co se týče nějakých investičních priorit, tak nám půjde i do budoucna o nějakou částečnou rekonstrukci foyer kina, který je takovým ekonomickým tahounem Městského kulturního střediska. Takže pokud máte nějaké dotazy, velmi rád vám zodpovím. Tak děkuji panu řediteli, dám ještě slovo garantorovi za kulturu Tomáši Komprosovi. Tak já děkuji za předloženou zprávu i komentář k ní. Já sám za sebe jsem velice rád, že ten proces, který startoval v roce 2014 a týkal se, řekněme, restrukturalizace fungování kultury v městě Tišnově, dospěl do té fáze, že máme několik funkčních středisek. Jsem rád, že ta myšlenka, u jejich zrodu byl tady Karel Souček, za což mu děkuji, že mě tenkrát tak kvalitně inspiroval, přináší své ovoce. A samozřejmě vnímám to na těch akcích, které probíhají, že jsme tu volbu měli správnou, vložili jsme odpovědnost za kulturu do rukou lidí, kteří mají nejenom zodpovědnost k ekonomickému počínání se, ale jsou dostatečně kreativní k tomu, aby jednotlivé akce byly zajímavé. Vím, že něco vypíchnout je vždycky komplikované, ale myslím si, že takovou zářnou akcí by byly pro mě dvě. Za prvé speciální výročí nebo výročí konce války, které jsme v roce 2015 slavili, a samozřejmě i reprezentační plesy, které mají skutečně vzrůstající tendenci. Takže tím bych nechtěl říct, že jsme to předtím dělali špatně, to určitě ne, ale myslím si já, že tenhle krok byl správný a já jsem za to rád, taky jsem si ho převzal do gesce po volbách v roce 2014, aby tenhle proces byl z mé strany dokončen, takže tady si myslím já, že je to dokončeno. Samozřejmě je to vidět, že vždycky jsou nějaké problémy, organizace, která dneska čítá kolik 20 zaměstnanců. Samozřejmě bude mít nějaké problémy, to je s tím spojené. Otázkou je, jestli jsou to jednoznačně nějaké počáteční dětské nemoci, takže ty spalničky a neštovice budeme mít za sebou, tak to bude vypadat zase o něco lépe. Vždycky je co zlepšovat, ale myslím si, že to vypadá velice dobře a za mě patří dík celému Městskému kulturnímu středisku i lidem, co se na restrukturalizaci podíleli. Takže děkuji. Děkuji. Já chválím pana ředitele za rozsah zprávy, protože o 6 stran s 82 stranami, včetně příloh, překonal zprávu paní tajemnice. A když jsem chválil úřad a úředníky, tak chválím Městské kulturní středisko v čele s Honzou za dobrou práci v uplynulém roce. Vážím si toho. Děkuju. A otvírám rozpravu kolegů okolí. Veronika? Já se teda taky připojuji k pochvale, protože si myslím, že za ten loňský rok je to nastartováno velmi dobře, co se týče hudební produkce, divadelní produkce, že o tom svědčí i počty těch návštěvníků a musím jenom gratulovat, že se vám to teda daří. A že jsme rádi. Tak, díky. Já se velice cením toho, že jsi dokázal se potkat s námi na té platformě těch neziskových organizací, protože
což si myslím, že je velký úkol městského kulturního střediska. A chtěla jsem se zeptat, jestli se někam posunuly ty diskuze s tím webem, s tím kam, protože po té schůzce mně přišlo docela důležité, aby jsme v brzké době překlopili tu přílohu těch tišnovských novin opravdu do nějaké prezentace toho v rámci cestovního ruchu a vůbec jako Tišnova, když někam chcete, můžete se podívat tady. A mně by se líbilo, i když se to propilo s nějakým lehkým propagačním materiálem, kterým bychom třeba byli schopni v rámci rodinného centra příležitostně i v jiných institucích prostě rozdávat lidem a říkat jim, prosím vás, tady najdete úplně všechno z Tišnova. Tak jestli to se někam posunulo, nebo jestli ještě vede kolem toho nějaká diskuze. Jasně. Co se týče, ještě bych možná oklikou na to odpověděl, co se týče Městského kulturního střediska, tak teď pracujeme na vývoji, prostě na programu, jednotném programu všech těch organizací Městského kulturního střediska do nějakého newsletteru, do nějakého věstníku, který bude i tištěný, dneska je pouze v internetové podobě na e-mailu. Ale chtěli bychom v rámci ve spolupráci třeba s Korunou Vysočiny a právě ten úkol leží na turistickém informačním centru posunout kam, vůbec ten webový portál Kultura Tišnov do nějakého širšího povědomí. Ovšem není to teďka jednoduché, protože je potřeba vlastně zasíťovat. Ta síť nefunguje úplně dobře jenom na Tišnově. Jo? A teďka pokud chceme ještě rozpřáhnout vlastně tu síť více do široka přes celý region, tak o to je to těžší. Ale nemyslím si, že by to nebylo možné a rozhodně je to cesta, jakým způsobem zmapovat vlastně tady aktuální dění vůbec v regionu. Já jsem se ještě chtěla zeptat, jak to vypadá s novým vedoucím muzea, protože si myslím, že to je určitě vždycky výrazná osobnost pro Tišnov a z toho se odvíjí, řeknu, i akce v muzeu a vůbec to téma, protože já vždycky mám za úkol domluvit ty výstavy pro rodiče s dětma, které si myslím, že jsou pro Tišnov užiteční. Tak jsem se chtěla zeptat, jak to teďka vypadá. Tak po odchodu Evy Dohnálkové, za jejíž práci vlastně pro muzeum jsem velmi rád, tak Eva vlastně skončila teď k poslednímu, nebo v polovině dubna a nastoupila po ní magistra Křížová z Weberské Vypíšky, takže teď je otázka do budoucna, že jo, to nemůžu věštit, jakým způsobem se etabluje tomu programu, ale rozhodně mojí prioritou je udržení stávající úrovně té produkce muzea a další rozvoj vlastně té produkce tam. Díky. Další dotazy nevidím, žádný zájem, takže zeptám se veřejnosti, je nějaký dotaz v souvislosti s tímto materiálem. Není tomu tak, končuji tedy rozpravu a nechám hlasovat o tom, že zastupitelstvo města schvaluje zprávu o kultuře za rok 2015. Kdo je pro? Děkuji. Poděkuji panu ředitelovi. Zase někdy.